Ahoj, v dnešním videu na mobilnet.cz si představíme tento symbionový kousek z QWERTY klávesnicí nazvaný Nokia C6. My ho máme k dispozici v této černé variantě, ale vidíte, že na krabici je například vyzobrazený v té bílé. Jako vždy se nejdřív podíváme tady na to příslušenství krátce. Nahoře tady zde najdete telefon. Tak to v této krabici potom jsou založená například tato celkem běžná pecková sluchátka, která mají na druhém konci 3,5 mm jack konektor a uprostřed nesmí chybět samozřejmě mikrofon jako tlačítko pro ovládání hovoru. Zde se skrývá ještě takováto příjemně malá nabíječka, která má stále tento úzký konektor pro nabíjení a nesmí chybět ani takovýto kratoučký USB kabel s micro USB koncovkou, který se zapojuje do telefonu. A dále už zde vidíte pouze manuály, těmi se zaobírat teďka nebudeme. Raději se rovnou podíváme na ten telefon samotný. Ten v zavřeném tvaru vypadá takto. V tom otevřeném už jste ho viděli, tedy ta jeho hlavní charakteristika je prostorná QWERTY klávesnice s touto výsovnou konstrukcí. Jak vidíte, telefon je takový trochu rozměrnější, hlavně jeho šířka je na dnešní poměry už trošku větší a je to necelých 17 mm na hloubku takto, což samozřejmě zapříčeno tou výsuvnou konstrukcí, ale na dnešním trhu se vyskytují telefony, které jsou skoro i poloviční a mají stále výsuvnou QWERTY klávesnici. S tím jde v ruku v ruce i jeho váha a telefon váží 150 gramů, což je docela dost. No, vepředu v tom zavřeném stavu vidíte na přední straně velký dotykový displej, ten má hloubku 3,2 palce a rozlišení 360 na 640 bodů a jeho ovládací technologie je rezistivní. Pod displejem se nachází trojice těchto hardwareových tlačítek, máme zde zelený a červený telefonek pro ovládání hovoru, případně pro vrácení v nabídce tím červeným tlačítkem a to prostřední tlačítko slouží k dostání se do hlavního menu a zpět. Když budeme pokračovat v prohlídce telefonu, tak se podíváme jako první na pravou stranu telefonu. Zde máme spoušta aparátu. Toto posuvné tlačítko slouží právě pro zamykání a odemykání toho předního dotykového displeje. No, zde nad ním se skrývá ještě kolebkové tlačítko. A nahoře už se dostáváme k 3,5 mm jack konektoru pro připojení vlastních sluchátek nebo i samozřejmě těch, které jste dostali v balení a pod krytkou se zde skrývá i micro USB konektor pro spojení s počítačem. Na druhé straně potom zde nenajdeme nic, kromě další krytky, pod kterou se skrývá paměťová micro SD karta. Na spodní straně se samozřejmě smí chybět mikrofon a vedle něj je i tato nabíjecí zdířka, která, jak si možná všimnete, má okolo sebe takový průhledný lem a ten je při nabíjení podsvětlený. Ještě než se podíváme na tu klávesnici, tak se zasadíme ještě na zadní straně telefonu. Zde vidíte celkem výrazný fotoaparát, ten má rozlišení 5 megapixelů, autofokus a má i přisvětlovací LED diodu. Vidíte zde i zadní kryt baterie, ten je uchycen takovouto západkou zde, která se dá takto dodělat. Vidíte, že zde se po odejmutí baterie dá vsunout i SIM karta, teďka ukazovat nebudu. Ale zmíním to, že ten telefon je samozřejmě plastový, ale ty plasty jsou myslím velice kvalitní, jsou ty plasty tvrdé, působí v ruce velice solidně. Ale co už teď mohou telefonu vytknout, tak je, když jsou tedy použité, řekl bych, kvalitní materiály, tak ta konstrukce opravdu není moc precizní. A jednak tady ten zadní kryt moc nedoléhá, trochu se tam hýbe, má trochu vůli v tom usazení. A zároveň i ta výsuvná konstrukce, tak to trochu klape, když na ní zatlačíte. To opravdu, myslím, šlo vyřešit trochu precizněji. No a nesmíme samozřejmě zapomenout ani na tu QWERTY klávesnici, ta, jak vidíte, je opravdu dost prostorná. Já telefon mám jenom chvíli, ale za tu chvíli
jsem si na tu klávesnici dokázal zvyknout a píše se mi na ní opravdu celkem pohodlně. A vpravo té klávesnice se zde skrývá i takovéto pětisměrné ovládací tlačítko. Ovládáte do čtyřech stran a uprostřed máte to potvrzení. Telefon samotný pohání dost, řekl bych, zastaralý procesor. Ten má frekvenci 434 MHz a je to, řekl bych, takovou hlavní nevýhodou a hlavní limitací tohoto telefonu. Jak jste si určitě všimli, tak v telefonu běží operační systém Symbian. Ten, myslím, je docela i zajímavě vybavený. Má tady pěknou konfigurovatelnou úvodní obrazovku, ale bohužel díky tomu procesoru jsou ty reakce telefonu opravdu v mnoha případech velice pomalé a ta odezva ovládání není moc příjemná v konkurenci ostatních telefonů a operačních systémů, které se dneska vyrábí. Jak už jsem zmiňoval, tedy máme zde vepředu takovou konfigurovatelnou pohotovostní obrazovku. Všechny tady ty prvky si můžeme upravit. V podstatě si zvolit, jaké ikonky chceme, případně tyto widgety vyměnit za jiné. To je, myslím, velice pěkně udělané. Máme zde samozřejmě i takovéto klasické menu. Nechybí ani kinetické scrollování. Ale opět samozřejmě stále jsme v tom starém Symbianu, takže zde platí takové ty trochu podle mě neergonomické věci, jako je nutnost dvojitého potvrzení nějaké volby a podobně. Ale to je ostatně u všech těchto Symbianů stejné, takže zde se žádná novinka nekoná. Více informací a samozřejmě hodnocení tohoto telefonu po důkladném testu najdete v recenzi, ve které je toto video přiložené. A já vám pro tuto chvíli děkuji za pozornost, usledování tohoto videa a těším se někdy jindy na viděnou.